Rozstartovala nám kategorie Open, která jede dneska mimo český pohár, protože jedou o dolary a tady se hlavně jede přes profi sekci. Takže tady by se mělo lítat. První jízdě Petr Šimůnek, Matěj Chalupný, Michal Šuján, Lukáš Tame a Michal Přibyl. No a podívejte se, první, dokonce tři jezdci skáčou v čele je to domácí jezdec s 18. Luka Tame na místě druhý, to je 660, Matěj Chalupný na místě třetí, 95, což je Petr Šimůnek na 4, tam je Michal Přibyl, na 5 to je Michal Šuján, takže první runda kategorie.